Ty jo, lidi, to si děláte srandu, jen se podívejte, jak učitelky barák se změnil. Ona normálně tady kvůli mně postavila obrovský plot s elektrickou bránou a o bože, ta učitelka to opravdu myslí seriózně s tím internetem. Ona natolik je závislá na těch domácích úkolách, že normálně postavila speciální zeď, abych jí jenom neodpojil internet. Ty jo, tak to budu opravdu muset dělat miliardy úkolů a to se mi nelíbí, lidi. Pojďme se podívat, co se změnilo ve hře The Scary Teacher tady v Minecraftu. Pojďme si to přečíst. Učitelka má doma útočnou kočku. Okna nyní jsou ucelové v prvním patře, takže celý první patro je teď konc. Přes okno se nedostaneme, protože tam je prostě ocel. Potom učitelka má plot kolem baráku, to jsme už tady viděli. Doma má pasti. Cože? Lidičky, teď ta učitelka bude mít doma pasti. Tak to opravdu ne a vůbec ne. Má elektrický barikády, bože, ta učitelka normálně z toho udělala obrovskou pevnost. A co se, počkat, nám se nic nezlepšilo? Skvělá dráha? Počkat, že by tam měla nějakou horskou dráhu nebo něco takového, tak to určitě musíme vyzkoušet. Jo, lidičky, každopádně, já teď konstý úkoly dělám brzy ráno, v 5 ráno já vstávám, dělám všechny domácí úkoly, abych potom mohl hrát Minecraft a měl klid. A vy napište tady do komentářů čas, ve kterým dělat domácí úkoly, jestli ráno, odpoledne nebo večer a chci to opravdu vědět. A když nebudete nějakou prostě vědět, klidně můžete ten svůj úkol napsat semka do komentářů a já ho zkusím vyřešit, pokud budu mít čas. A pokud učitelka mi nepošle, paní učitelko, já tady se bavím s Pennywisem, on je tam dole prostě, mě tam uplavala lodička, to je z filmu to, toho, to tak věřím. Prostě strali na mě. Ty říkám, mi, ti nedívejte, on je... Ne, pančuku, jak jsi se dostala? Je krásný den a nechci, abys mi ukazil, takže vypadni zpátky, čau. Ježiši Maria, ta učitelka to opravdu myslí seriózně se svým oploceným pozemkem. Tyjo, pojďme se podívat, jak ta učitelka se tam dostane zpátky na ten svůj pozemek. Ona tam asi má normálně nějaký černý vchod nebo něco takového. Bože, tyjo, děčky, každopádně, pokud já nevím, ještě chci vám oznámit, že brzy bude teda totiž nový e-shop a bude tam nový merch, ale to jen tak pro informace. Taky určitě, pokud chcete nějakou hru, tak navštívte G2A. Jo, hele, pojďme se teda dostat nějak tady do. Buď můžeme tady vjet vozíkem, nebo normálně ten plot přeskočit. Pojďme se podívat, co je za tímto plotem a co nás tady čeká. Dobrý. OK, my jsme se tady dostali k ní na pozemek. To zatím. Au, bože, ten elektrický drát mě teda skoro zabil. Bože, ona opravdu s tou elektřinou myslí vážně. Tyjo, a vidím, že tady už normálně jezdí vozíky, takže můžeme třeba vyzkoušet tu horskou drahu, ale teď to není podstatný, pojďme jí teda nejdřív vypojit elektřinu nebo internet, prostě něco z toho. Bože, ona tady normálně má pas, pojďme jí tady takhle opatrně obejít, abychom se do té pasti netrefili, tyjo, a my jsme u ní doma, lidi, tyjo, opravdu pozor, tady už má normálně hrobky. Tady někoho smažit, jo. Paní učitelka stojí tamhle na zahradě. Bože, jo. Tak to radši tam nepůjdeme. Ty hajzle, kde jsi, že tě tady slyším? Tak ne, paní učitelka nic nemůže slyšet. Jo, bože, ona tady má totiž hodně pasti a nechce do ty medvědí pasti se trefit. Že pak učitelka mě normálně zase dá do klece a bude mi tam diktovat ty svoje blbé úlohy z geometrie. Nebo spíš geometrie. Třeba chce zjistit, jestli jsem třeba k. No, vy jste to pochopili, ale určitě nejsem. Tak, pojďme. Pojďme třeba zjistit, kde tady má router. Či něco takového? Žádný router mi hledat nebudeš, pojď sem ty zmatku. Tak, ne, paní učitelka tady pravděpodobně má opravdu všude kamery, že nás takhle tady prostě slyší a všechno. Bože, ne, kam jsem se to tady trefil do pasti, musím rychle tady utíkat, dokud nevějí, že jsem tady. O, OK, my jsme tady, ne, paní učitelka, tady Skarityča, ne, musím rychle tady utíkat. Je, dobrý, paní učitelka se chytila sama do své pavučinky. Protože má starý barák a tady neuklízí, už tady máte pavouky, paní učitelko, máte tady všude jsou pavouci a máte tady hroznou špínu, což je opravdu nechutný, paní učitelko. Ne, bože, ona má tam zabarikadované dveře, bože, to ne, tady má ještě pastičky, rychle tady přeskočíme, tak tyjo, lidi, musíme rychle tady utéct ven, tyjo, bože, paní učitelka jde za náma, to opravdu není skvělý, tyjo. Ježiši Maria, jen se na ní podívejte, taková strašidelná stará učitelka, pančoko, já jsem u vás tady na dvorku. Tak, pojďme tady použít vozík, tyjo, a jedeme pryč normálně, jedeme pryč a zkusíme vystoupit třeba zde. Tak, dobře, my jsme vystoupili zde, a co pak tady má paní učitelka?
Jo, ona tady má normálně elektřinu, tak pojďme jí odpojit elektřinu a myslím, že teda bude opravdu po domácích úkolech. Paní učitelku, tak to opravdu nechcete, já jsem našel normálně váš vypínač. Tyjo, pojďme to udělat opravdu rychle. Buf. Paní Čelko, tak to máte opravdu, lidi, my jsme to udělali, my jsme jí odpojili internet a pojďme ty normálně hajzle, zdrnout. Ty se mi pojil můj router, pojď sem okamžitě. Jo, pojďme rychle zdrhnout k sobě na pozemek. Jo, my jsme úspěšně zdrhli lodičky, takže to znamená, že teď nebudeme mít žádný domácí úkoly. Jaj, počkat, a co když to zase zapneš? Vždyť jsem to jenom vypnul, já jsem to nezničil, bože. Ty parchante, ty jsi mi po ten router, ale vlastně já si mohu zase zapnout, protože jako ty si myslíš, že ti přestanu dávat úkoly, když mi jenom jako zmačeš tlačítko na routeru. No, to je idiot, ty jo. No, tak já si hodu zapnout to. Ach, učitelka má pravdu. Když vlastně, my jsme jí to jenom vypojili, my jsme to nezničili. Hele, mám nápad, pojďme napustit vodu a pojďme jí normálně zničit pojistky, aby je pak nemohla nahodit znovu. A opravdu takhle to vyhráme. Tak pojďme zase tady na pozemek tady k učitelce. Pančilko, ježiš, dobrý, ona je teďka tady vevnitř. Tak mám jít teda hlavním vchodem, anebo... Ne, já radši hlavním vchodem nepůjdu, ne, já nepůjdu hlavním vchodem, já půjdu radši tady použít nějakou tu horskou drahu, protože se tady postavila opravdu krásná horská draha, tyjo. Lidi, pojďme, třeba tady stíhneme chytit nějaký vozík nebo něco takovýho. Tak jo, doufám, že tady opravdu chytím nějaký vozík, nebo prostě nějaký vozítko, pomocí kterého se tady dostanu dovnitř. Ty, kde jsi? Je, ono to už jsem, ne, oni se tady sekli vozíky, tak je tady musím znovu, cože, já jsem je vyhodil z kolí, tak to sakra ne, budu muset tady buď najít nějaký jiný vozík, anebo potom vyrobit nový a, počkat, není tady náhodou ještě nějaký náhradní vozík, když je to takhle, prostě sakra, dobře, tak nevadí, stejně jsme teda na kolích a pojďme tam skočit zase do té místnosti tady. Ach, ona to už má teda zapnutý sakra, budeme muset normálně ty pojistky zaničit a budeme muset tady normálně najít nějaký kývol s vodou, kterým normálně toto fakt poničíme. Jo, pojďme jí tady rychle prohledat barák, má tady totiž všude pasti, to jsme si už normálně všimli. Tak má tady něco zajímavého. Co pak je v té česce? Že by kýbl s vodou, paní to... učitel. Jo, počkej, ty, já tady ještě mám uděláš, něco. Jestli to uděláš, tak tě zabiju, když budeš spát v noci doma. Paní učitelka tady opět dneska je velice srandovní, tak pojďme se zpátky jak jako srandovní, pojď se ty parchante. K těm pojistkám, tak pojďme to teda lodičky udělat, tak se tady normálně rozhoupeme a bum, my jsme tady krásně na stromě a pojďme normálně využít nějakou super mega tajemnou myška cestu, tak paní učitelka nic netuší, tak zkusíme takhle skočit na ten balkon. To se mi teda povedlo, to jsem opravdu teda dobrý. Tak a pak tady máte teda svoje pojistečky, abychom je mohli zničit. Jo, lidičky jsou tam a vypadá, že opravdu takovým stylem přijdeme v domácí úkoly. Pojďme skočit sem a... Jej, ona to opravdu má zapnutý, tak pojďme to teda tady pořádně zničit lidi. Tak dáme semka vodu a... Jo, fajn lidičky, máme to hotový. Já normálně jsem jim tady zatopil elektrický blok, takže to oprava bude trvat opravdu dlouho. Tak jsme se teď zbavili domácích úkolů a budeme doufat, že ta paní učitelka, že ta paní učitelka nás nechytí, protože kdyby nás chytila, tak to nám bude opravdu, že jo, na prd, protože nás chytí a bude nám ty úkoly dávat manuálně prostě přes sešit. Přes sešit a kde je tady paní učitelka? Paní učitelka je prostě tady nikde, tak cože? Paní učitelka myslí, že jsem doma a přitom doma nejsem a proto skačím na trampolíně. Ha! Ty kde seš? Paní učitelka, vy jste moc tlustá, abyste tam skákali, to opravdu vám neprojde, že jo? Je, paní učitelka vlastně utekla, že jo, a my jsme zůstali u ní na pozemku. Je, voda jde mě normálně hledat. Ona totiž mě tady bude čekat před barákem, tak to nevadí, vemte si můj malý hnusný barák, je teda zůstanu ve vaším velkým. No, tak jo, a pojďme ty. Jo, jdeme se rychle lidičky někam schovat, dokud ta rozzuřená učitelka nás ten našla a nezadala nám tady milion ty nějaký domácí úkol. Pojďme tady vybrat nějaké tajemné myška místo, jo, myslím, že je to hodně myška místo, kde nás tady nikdy nenajde. A tady prostě budeme pařit přes mobil nějaký Minecraft Pocket Edition a už jsme zbaveni domácích úkolů, protože učitelka má výpadek elektřiny
A za to žáci nemůžou, takže nebudeme dělat nic. Tak jo, lidičky, děkuji moc za to, že jste se koukali na tohoto videíko. Nezapomeňte, že brzy bude vycházet nový merch. A taky se zapojte do nějakého členského programu. A díky všem teda členům, mám vás opravdu rád. Jo, a přidal jsem do členství nové výhody. Určitě se na to podívejte, tlačítko připojit se, tam je super mega nová kouzelná animace. Jo, a či to je nejlevnější hry, mějte se krásně lidi a uvidíme se u dalšího videíka. A nezapomeňte tady napsat, v jaký čas, jestli ráno, večer nebo odpoledne dělat domácí úkol, já můžete klidně nějaký semka napsat a já vám ho třeba pomůžu vyřešit, pokud budu mít čas. Mějte si krásně, skladejte basně a normálně ničte vašim učitelkám internet, protože to je všechno, co můžeme dělat. Tak jo, ahoj.